Tak ahoj Zuzko, já myslím, že se nám to povedlo nastartovat. Ahoj. Ahoj, ahoj. Zdravím i ty, co na nás budou koukat následně. My jsme se tady se Zuzkou sešli, protože nám téma, který vám za chvíli představíme, přijde dost zajímavý a dost často řešený. My oba jsme z Kouče na drátě, to je platforma, kterou jsme založili proto, aby si lidi mohli jednoduše vybrat mezi koučema, protože až pak to funguje, když vám sedne jako člověk, jako lidsky. No a jedním z těch koučů je i Zuzka, takže tady budete mít možnost si poslechnout, jak přemýšlí Zuzka nad tématem oběť versus tvůrce. Určitě to znáte všichni. Tak Zuzko, já vím, že jsi malinko něco připravila, že máš i zažito vlastně na svý kůži i na kůži klientů. Tak jak bys to začala? Mhm. Děkuju. Téma oběti a tvůrce mě přijde strašně zajímavý, protože je to takový jako naučený chování, který máme z rodin, z našich domovů a ze společnosti. A strašně ovlivňuje to, jak žijeme, jak se chováme v dané situaci a jak nám vlastně je. Já jsem si udělala takovou menší tabulku a rozdělení těch hlavních rozdílů, který vnímám u oběti a tvůrce. Když bych to vzala z hlediska energie, začneme hned jako napřímo, tak oběť často čerpá tu energii z ostatních. Někdo tomu říká energetický upír. Nemusí to vždycky dělat úmyslně, ale je to tak. Prostě v jejich společnosti se cítíte jako, že mi to táhne tu energii pryč a jsem unavený. Hmm. Tvůrci naopak nečerpají tu energii na úkor ostatních. Oni jim jakoby kypí z nich. Když vezmu míru uvědomění, tak oběti jsou hodně nevědomí. Prostě ty v tom jsou, aniž by věděli. Naopak tvůrce ví, že si může život řídit do Hmm. velké míry sám. Téma, kdo za to může. Jako u oběti je to jasný. Za jakoukoliv věc v jejich životě může někdo jiný. Společnost, rodina, okolí, nebo klasicky oni. U tvůrce je to velké přijetí odpovědnosti a spoluodpovědnosti za svůj život a za svou situaci. Úhel pohledu. U oběti je to takový to, já nemám na vybranou. Hmm. Prostě musím v tom být a jako je to tak. U tvůrce je to, ať je to jakkoliv, tak já jsem v tom z vlastní vůle a z vlastního rozhodnutí. Když vezmu přístup k životu, tak oběti vždycky hledají viníka. Jako kdo za to může? Proč něco nejde? Proč jsem na Hmm. vycházce a svítí slunko, je horko? Jako, kdo to vymyslel? A jako, co? Naopak tvůrce ten hledá řešení. Jak se s danou situací, která prostě je, popasuje a jak v ní může fungovat, aby mu bylo maximálně fajn. A pocit ze života, u oběti je to klasicky jako stěžování, rezignace, často manipulace. Mnohdy nevědomá, ale je tam obrovská manipulace těch ostatních. U tvůrce je to svoboda, lehkost, radost a často i přijetí toho, že ta situace prostě je, jaká je, ale ví, že v ní může fungovat sám a tak, jak chce, nebo tak, jak může nejlíp. To z toho hezky shrnula a jestli jsem to dobře pochopil, tak vlastně tvůrce ví, že je tvůrce, oběť neví, že je oběť. A teď dobře, jak na to ta oběť přijde, že je zrovna, že by mohla se dostat do tvůrce a ještě mě napadlo, co když taková oběť chce zůstat v téhletý oběti, co když je jí v tom dobře. Tak na to má právo. Takže jo, viď? Jasně, OK. Takže teď zaměřte vy pozornost, co si řeknete, OK, tak jsem možná teď v oběti, ne, nikoli v obětí, no, takže v oběti. A Zuzka má určitě připraveno, jaký, jaký udělat první kroky, aby se z té oběti člověk tak trošku vyšplhal do toho tvůrce. Máš to, viď, určitě připravený. Mám takový jako obecný věci, ale jestli dovolíš, já bych jenom teďka ještě ukázala nějaký příklady z praxe, takový No jsem s ním, obecnější. no jasně, to. Jak
jak vlastně se dá poznat chování tvůrce a oběti třeba v zaměstnání. Představ si, že jsi v práci, kde máš málo peněz, s kolegy, se šéfem nevycházíš, nechodíš tam rád, nelíbí se ti tam. Zažila jsem to na vlastní kůži u sebe i u kolegu. A jako mě to už dneska přijde zábavný, protože jako ta situace vždycky není zábavná, ale je zajímavý sledovat, jak to kdo má. Oběť, ta prostě má přístup a pocit, jako já si nemůžu vybírat. Prostě nic vlastně moc neumím. Rodina mě nevedla ke vzdělání. Hele, je špatná ekonomická situace na to měnit zaměstnání. V našem regionu není práce. A hlavně lidi jsou všude stejní. Jako, a víš co, ta práce mě sice moc nebaví, ale tyjo, jako nikde to nebylo lepší. Takhle to má oběť. Tvůrce to má tak, že se na to podívá na tu situaci a řekne si, no, tak jako všechny tyhle ty věci, které tady vlastně jsem teď vyjmenovala obecně, blbá práce, málo peněz, nevycházení z kolegy a tak dál, může být naprostá realita. Nicméně s tím můžu pracovat. Můžu se s těmi kolegy snažit nějak komunikovat jinak. Můžu něco změnit na svém chování. Můžu vykomunikovat, jestli dostanu víc peněz. Můžu si zvýšit kvalifikaci. Můžu se učit něco nového. A když to nejde, nepomůže to, tak já vlastně klidně můžu odejít z té práce, protože mě nikdo nemůže držet tam, kde jako nechci být. A já si rozhodnu, za jakých podmínek tam jsem ochotná zůstat. A pracuji s tím vědomě. A já v tom můžu vědomě zůstat. Nic nemusím měnit, ale pokud jsem tvůrce, tak tím pádem vím, že to je moje rozhodnutí a tím pádem vlastně nemám důvod si stěžovat. A i tohleto přijetí a uvědomění, že vlastně jsem tam z vlastního rozhodnutí a že k tomu asi mám nějaký důvod, vede k tomu, že člověku není tak špatně. Protože vlastně on ví, že tam je, protože chce. Nebo protože mu to něco dává jinýho, ale je to jeho rozhodnutí. Hezký příklad s tou prací, tak mě k tomu napadá, že když na to ta oběť takhle přijde a řekne si, tak dobře, já se stanu tvůrcem a teď začnu něco aktivně dělat, měnit své chování a tak dále, nebo dokonce odejít z toho zaměstnání, tak to vyžaduje určitě i odvahu. To každopádně. Takže tvůrce lze předpokládat, že bude odvážnej. Čili chcete-li být tvůrcem, bude to chtít trošku vybudit odvahu. Jasně. Což minule jsme měli téma strachy, což s tím souvisí, takže to je hezký. Hezky to navazuje. A ty máš ještě jeden příklad, že jo? Ty oběti, ještě v jiné oblasti. Ještě jeden klasický, co známe všichni, pravděpodobně každý z nás pracuje a pravděpodobně každý z nás má nějaký vztah. Tak si představ vztah, který neklape. Člověk třeba já se tam necítím šťastná, není mi v tom dobře, komunikace nefunguje, ale zůstávám tam. A jako oběť si můžu říct, hele, jako úplně ho nemám ráda už. Ale jako nebije mě, tak si vlastně jako nemám na co stěžovat. Taky jsem si už zvykla a nejsem nejmladší a nejhezčí, tak jako vlastně můžu být ráda, že mě vůbec někdo chce. A nebo si můžu uvědomit, co vlastně od vztahu chci a co potřebuju. A co na oplátku jsem ochotná tomu vztahu a tomu partnerovi dát. A i si uvědomit, že pokud to prostě zkusím vykomunikovat nějak, něco změnit a nefunguje to, tak jsem ochotná z nefunkčního vztahu odejít. A to i za cenu, že budu sama. Prostě já si myslím, že je lepší být šťastná sama, než být nešťastná ve vztahu. A je to taky samozřejmě o sebeuvědomění si svých kladných i negativnějších stránek a pracovat s tím. Pardon. Ty jsi ještě i říkala, že to máš vlastně zažito v tom zaměstnání třeba na vlastní kůži. Co ti dodalo tu odvahu, že jsi vlastně do toho šlápla a stala se tvůrcem a změnila jsi to? Já úplně nechci říkat, že jsem to takhle moc měla. Já jsem to zažila i u různých lidí, protože jsem coach, tak já to pozoruju a mě baví sledovat lidi, sledovat to, jak to kdo má, takže nechci, aby zase někdo v mých minulých zaměstnáních si myslel, že to bylo třeba tak hrozný. Já jsem vždycky vykomunikovala maximálně, jak to šlo a vždycky jsem odcházela jako v dobrým. Aha. Jako tvůrce.
chce to odvahu a chce to prostě ten život vzít do vlastních rukou. A co je pak odměnou třeba? No, tak odměnou je rozhodně ta svoboda, ta lehkost a to uvědomění, že si to můžu dělat jinak a za mě většinou změna je změna k lepšímu, takže málo kdy člověk jde vlastně do horšího. A i to, že vlastně vykročí z té komfortní zóny, jde a udělá něco, co je těžký, něco, co prostě nebylo snadný, tak ho to posílí. A vlastně ten člověk zjistí, že to nebylo tak těžký nakonec, nebo že to zvládl a dá mu to pocit sebevědomí. A příště ta změna nebo další krok je snazší a snazší. Hm. No tak jo, tak takhle v tvém podání to vypadá, že by to mělo být relativně snadný, To že stačí neříkám. vlastně. No, já vím, že slova bývají snazší než pak ta samotná akce, ale myslím tím to, že když se někdo přistihne při tom, že se necítí úplně dobře, třeba v práci nebo ve vztahu, to je jedno, budeme to brát obecně, a přistihne se při tom, že vlastně si stěžuje, když takhle s někým potká, takže jeho povídání se stáčí většinou k tomu, že si stěžuje na něco, že nemá takovou chuť, energii, to, co si popisoval na začátku. Takže má cestu a prostě vyskočí z té oběti do role tvůrce. Že to chce odvahu a že potřebuje zaměřit pozornost teda na sebe a ne na to okolí. Takže jako ten návod, že zní docela jednoduše. Jo, že... Jako nemám žádný lehký návod a to, co jsem popisovala, může trvat měsíce, může to trvat roky, záleží, jak moc je v tom člověk utopený a jak moc ho v tom podporuje okolí. Pokud tě okolí bude podporovat, abys byl v oběti, no tak v ní budeš o to víc. Pokud budeš mít okolí, který tě podpoří být tvůrcem, tak to je snazší. A já mám takový jenom 3, ne kroky, to zase nechci říkat, ale takový body, jak jako se dostat z oběti, nebo začít se dostávat z ní. A to v první řadě si vůbec uvědomit, že v té oběti jsem, což jako nemusí vůbec být příjemný si přiznat, protože jako jsme zvyklí, jako to za to může politická situace, někdo, něco a tak dále. Další věcí rozhodnout se ke změně, že prostě už tom nechci být, nebo něco s tím budu konečně já dělat. A potom ta poslední věc opravdu začít něco realizovat. A to často není lehký, protože máme ty způsoby chování zajetý a to okolí nás, jak jsem říkala, nemusí podporovat. A ta změna může třeba probíhat ve změně úhlu pohledu, jak se na tu situaci budu dívat a co vlastně si myslím. Jako, opravdu jsem tak jako neschopná, opravdu by třeba mě nikdo neměl zájem, nebo opravdu nenajdu lepší práci. Jo? Je už jen tenhle úhel pohledu, že vlastně ale jako, mám vysokou, nebo mám kurz, já nevím, účetnictví, takže vlastně uvědomit si, co vlastně všechno umím, už tahle změna úhlu pohledu dokáže nastartovat to, že vlastně ono by to mohlo jít. No a pak na sobě pracovat, no. Využít kůče, nebo vlastnoručně, nebo cokoliv. Tak teď už je to o poznání obtížnější, připustit si to uvědomění, že jo, ty body. Uvědomit si a připustit si, že teda, aha, tak vlastně to dělám blbě a ty třeba dlouho blbě, že jo. Tak to nevadí lidi, hele, vždycky může být ještě později, takže hold prostě jste to dělali blbě, no. Ten druhý krok byl rozhodnout se ke změně. Tady už přichází ta odvaha, že jo, ale ona je odvaha i si připustit, že teda dobře, tak jsem v oběti. Pak odvaha se k tomu odhodlát a nebo rozhodnout se prostě to změnit a u toho třetího bodu jít do té akce a dělat nějaký ty kroky jinak, prostě úplně začít třeba jinak přemýšlet, jinak se chovat, tak tam ta odvaha je jasná, ale tam už to začíná být komplikovaný, jak, že jo? Jak, kde, co, jak to mám udělat. A jak si říkala, no, prostě buď vlastnoručně nebo s koučem. Vlastnoručně taky na to přijdete, jasně. Může to trvat díl, s koučem je to zkratka. A očividně se Zuzkou by to bylo asi rychlý, poněvadž to téma má celkem v malíku. Jestli se můžu, Martin, ještě vrátit, ty jsi zmiňoval, že
ten první krok je, že si uvědomit, že to člověk dělá blbě, nebo dělal blbě. Mm. Jako já úplně nemůžu souhlasit s tím dělat blbě, prostě Blbě, my to no, děláme tak nejlíp, jak to děláme, já nebo vím, jak no. to Jo. umíme, takže hlavně, aby si ti lidi nenadávali, že to jsem úplně neschopný, protože Mm. jsi v oběti. Ne, prostě líp to danou chvíli neumíme, no tak jako fajn, tak to posuneme. Jo. Omlouvám se, nic není dobře nebo špatně. Já jsem to myslel v kontextu toho blbě v souvislosti s tím, že nejsem šťastný, takže tudy ta cesta k tomu štěstí nevede. Furt to dělám blbě, jdu přes závit, no, jasně. Hmm. No, já bych ještě zmínila jednu věc. Když půjdeme z oběti do tvůrce, tak se nám může radikálně změnit život. Takže tímhle chci varovat, že může jako dojít ke změně práce, může dojít ke změně koníčku, může dojít ke změně přátel, protože změnou chování už nemusíme vyhovovat těm lidem, se kterými jsme byli. Oni taky můžou být v oběti a najednou jim nemusí vyhovovat, že my vlastně začínáme přebírat odpovědnost za svůj život a začínáme na něčem pracovat, protože ty jako, nám to jde a oni ne. Jo? Hmm. I to se může stát, i v rodině, dejme tomu, ale je to v pořádku, prostě změna je život a holt někdy se to tak stane. A já bych jenom chtěla říct, že za sebe, že je úplně normální, že i člověk, který je hodně ve tvůrci, často, třeba většinu života už, tak se občas dostane do oběti a pořádně se polituje a pořádně si zanadává na svět. Jako, je to super si občas postěžovat, ale zase za chvilku z toho vylízt ven a zase začít tvořit ten život, jak chceme a ten život je potom úplně jiný, plný radosti a je lepší. Můžu potvrdit, taky s tím mám svoji zkušenost. A hezky, jak jsi zmínila, že se vám může změnit život a změnit kamarádi. No, bacha, můžete být šťastný. A bacha, můžou vás opustit ty kamarádi, který vás tahli dolů. Ale u toho mě napadlo, že takovou jednou z motivací může být pro lidi, co jsou rodiči a jsou zrovna v té oběti, že pokud se odhodlají k té změně, tak můžou být pro ty svý děti úžasnou inspirací. Prostě ten život, když se veme do svých rukou, tak má úplně jiný kvality. Je to tak, jako rodiče učíme svoje děti svůj způsob života a oni ho pak opakují, takže Přesně. Jo. Zuzko, chceš k tomu něco dodat ještě? já Nějakou myslím, esenci na závěr? já myslím, že ne, že jsem to nejzásadnější asi řekla. Děkuju. Já si taky myslím, že to bylo od tebe velmi hezky připravený a za mě tam bylo všechno. Je fakt, že s tím tématem se setkáváme skoro denně u klientů, ale pro detaily to už by bylo zase delší formát. Takhle nám to úplně stačí, si myslím. Jasně. Tak jo, Zuzko, děkuju moc a doporučuju. Pokud jste se našli v tom tématu, Zuzka je na drátě, můžete si ji vyzkoušet. Tak ahoj Děkuji. Zuzko, ahoj všichni. Díky. Ahoj.